Ne, aby jezdili k požáru nebo něco takového. Ne, k požáru oni nejezdí, jo, no, ale tak jako, rozumíš, že bychom si to rozdali tím kickboxu, nebo jak se to jmenuje, ten čus, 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 čus. To bychom mohli. A ty máš ten Eminem z té Ameriky, no tak si ho zavolej a... Jsi boxera, jo? Boxera, no. A boxerec? Tuc, tuc. Nápověda. Funguje. Jedem. Si to rozdáme, teda. Rýzkus stěle, vole. Co jste, vole, Vašku? Vy hasiči dělali, že jste nám tu liščíka tu zhořet nechali. A zrovna, když jste začali troubit halali, tak jste vůj nikde a zase chlastali. Jožko, vole, teď vy jste nám prostříleli hadice. Jak jste přišli, ožrali z horu. Vracejí se. Pak jste mi s tou bažantou začali střílet slepice, co to paní cení kolem vaší trojice. Vašku, kdyby jsi nekecal, to je vaše tradice. Vy serete na údržbu a pochceli vám hadice. Jožko, vole, držu žubu, tady končí legrace. Teď mi na ty hadice jste u dotace. Jožko, na vás, myslivce, by měli dělat klece. Si vzpomeň, jak vám oni hořeli krmelce. Chlapci do nich štěte, sedou jak do nějakých pece. A my jsme z toho chytili a hasili se v řece. Krmel se chytli proto, že jste měli cvičení, jak se hasí v lese hořící krmení. Místo něho měli zelení lupení, tak se tam prostě benzín, aby se měli to svý hoření. Nekrstal a ty to víš moc dobře. Jen jsme si pustí, opejkali a hned to začalo hořet. Hoho. Já když viděl, jak fajrujete, schoval jsem se v noze a zapať pátu, že zázrakem nechci žádnej pořet. Jsme v pohodě, ruce kolem rame. Zabijem to zelou! A když se na zbrojnici, zabijem to zelou! A když se